Vítám u mého videa, kde vám ukážu, co jsem si dneska koupila. Vlastně jsem asi před 10 minutami, před 15, možná i před 20 minutama jsem přijela a koupila jsem. Možná tam vidíte kousek trošku těch gumiček, jakože jsou rozházené, možná i ten držák, ale nevím. Ale do světku a jdu vám ukázat, co jsem si koupila. Takže, tady vlastně jsem si koupila jenom ty 3 věci. Více peněz už se mi do toho nevyšlo. No, vlastně by mi to vyšlo, ale už jsem nechtěla. Takže, první jsou takové barevné gumičky, takové hezké, asi je tam 200, nevím kolik. Jo, asi 200, jo. 200 a má tam výše S-clipů. Jsou takový hezký modní háček, takový to krásný, tmavý. A doufám, že to uvidíte, ale jsou tam i jsou tam takové dva obyčejné, jakože průhledné S-clipy, jeden žlutý, jeden růžový. Ne, není to jeden růžový. A 3 jsou tam, 3 modré, jsou tam S-clipy, to je dobré, ne? Takže, to je jedna věc. Teď druhý balíček gumiček. Tam je takový hezký růžový háček. Takové oranžové, doufám, že to vidíte. Takové hezké oranžové. A tak jsou tam ty S-clipy, nevím, kolik jich tam má, asi 20 nebo kolik? Nevím, nikde to není napsané. Ne? Vidíte návod, ale nepodívám se na ně, protože už mám takové, ale už dělám jiné novinky, takové hezké. A poslední věc, které jsem úplně nadšená, kterou jsem si koupila, co jsem si úplně přála, protože už jsem gumičky neměla kam dávat, už mám tady úplně pohapené, že to určitě možná vidíte, že když to zvednu, tak tady uvidíte takovou dvouhromádku gumiček, ale možná něco víc uvidíte, ale to nevadí, to jsem včera dostala, ale ještě jsem si to rozhodla. Tak a poslední věc je taková krabička, sada gumiček, úplně super, jsem z toho nadšená, že to konečně mám. A stalo to, jak vidíte, 90 korun. Nevím, jestli to vidíte, jestli to ukazují do té webky, ale to nevadí. Stalo to prostě 90 korun, tady to je napsané. A jdeme se do toho podívat. Ještě se, jak vidíte, tak jsem to ještě nerozbalila. Tady máme i návod, na tom se taky podívat. Protože už to znám, už vím, jak to bude a dělám to úplně jiným způsobem. Tak, dáme to dáme to stranou. A otevřeme. Ne, já to mám opačně. Tak, a otevřeme. Máro, mě to nejde otočit. Už dobré. Už to mám otevřené. Takže, jak vidíme, ježíš Maria, to tady mám zase zmíchané ty barvy. Ono se mi to zmíchalo jaksi. Taky žluté. Dobrý. Super. Dohromady tam je těch gumiček nějak 360, nějak tak okolo 360, v jednom je totiž 30, nějak tak okolo 30 je v jednom a je tam 3, 6, 9, je tam 12 těch, to až 12 krát 3 je přece kolik? 36, takže ještě přidáme 0, 360, nějak tak okolo 360. No, takže, co k tomu máme? Ty gumičky, 12 další gumiček, takový hezký velký háček, ten jsem konečně potřebovala, nevím, už nechci dělat s takovýma těma malinkýma, takový hezký, zelený. Potom takový malinký růžový, na ty jakože, a pak ještě takové pletací cosi, nevím, jak se to jmenuje, takový obličejek, takový kočičí tam je, jestli to vidíte. Takže se podívám, co to tady. Doufám, že to vidíte, možná jste tam viděli moje vlasy. Tady tam spadla málem. A 2 balíčky S-clipů. Tady jeden a tady druhý. Tady takhle. No. A to je všechno. Jestli se vám tohle video líbilo, víte, co máte dělat. Jestli se vám video líbilo, vám to nemusím vám to říkat. Určitě jste toto video už viděli v jiných, prostě od jiných holek, prostě od jiných lidí, tak bude asi všechno, takže jestli se vám to líbilo,
dejte like, něco napište třeba do komentáře a můžete klidně dát odběr, můžete se videu odběr prostě. Byla bych moc ráda, kdybyste mi třeba něco napsali, protože vlastně tenhle účet mám takový nový od včerejška. A včera bylo taky 19. Takže bych byla moc ráda, kdyby mi někdo něco napsal. Takže tak doufám, že se vám to líbilo. A jestli jo, tak jo, a jestli ne, tak ne. Takže čau. Jej.